právě. A trvě si hezky, ten by se nám líbil. Chlap, mě teplo. Myslím, že říkal, že teplo. Jaká moc je taková kačka? Jo. To si dovoluješ na mámu. Jo. Počkej, jde auto. Sem? No tady, aby tam neběhla. Tady pojď. Halo, Scarlett. Pojď se. Na mě se nevíváte v hovně, jdete na výstavu. Jo. To nevím, kdo vás bude drhnout, já teda rozhodně ne. Nech tam ten míček. Co ty nezíská? Dívej, tak si tě přesnu. A budeš downovat. Ano, ježiš, to je gymnastika. To je? Gymnastika. Utíkej, Rezino. Ježišmarja, válečky. Jako podobná matce, Daisy. Trošku jo, no. Zabere, jo? Tyhle, zkusila jsem ty kvasnice a ty jo, zaklepu.